To je opravdu v pořádku? Ale proto jsme to uvedli na pravou míru hned, jak jsme se to dozvěděli hned druhý den. Takže ano, říkám... Kdo vám ty informace dal? This is getting out of hand. Now there are two of them. Víte přesně, kdo vám to řekl? Nemusíte to, nebuďte slušnej, řekněte pravdu, kdo vám to řekl, který úředník, ne, jo, byl, vy jste moc hodnej. Nedostal jsem tu informaci ze Státního zdravotního ústavu. Jméno. Pan Babiš. Kurva! No tak to řekněte. Ano. Paní redaktorka vás tady trénuje, politická odpovědnost, tak dostal tu informaci od státního úředníka. Nebyla to vědomá lež, dostal jsem špatnou informaci a omluvil jsem se za to. Ale bude to lékař, konkrétně břišní a hrudní chirurg, bývalý přednosta třetí chirurgické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze a fakultní nemocnice Motol. Pan profesor Pavko, pane profesore, dobrý den. Dobrý den. Dovolte mi, abych nejdřív poděkoval všem, kteří se na vývoj distribuci této vagíny vakcíny podíleli. Je to, já myslím, velký den. Dobrý to. <tohle. laughs>